Vidíš, teď abys sbírala. Seberu, babi. Babi, podívej, prstýnek. Kde se to vzal? A ten už tu bude dlouho. Je zlatý. A kde pak? Z plíšku a ze skla, takový dárek za krejsárek. Ten bude na světě o mnoho dřív než ty. Jo? A možná mnohem dřív než já. Opravdu, babi? Jizerské hory jsou krásné, ale chleba nikdy mnoho nedali. Pšence se tu nedaří. A z krás ještě nikdo chleba nenapekl. A tak se tu odedávna brousili a navlékali korálky. Skrýčka se prodala a za ně se koupilo živobytí. A v téhle chalupě se dělávaly ty krejsarové prstínky. Tady? V naší chalupě? Babi, povídej mi o tom. Navlékám korálky na pevnou nitku. Navlékám hrstku slovíček. Až jich bude plná šňůrka, zavážu za nimi uzlíček, ať se mi nikam nerozběhnou. A co se mi na dlani třpití? Pohádka. Na louce v ní roste kvítí, tančí víla bosonohá. A Kuba v chaloupce na stráni do plíšku sází proměňavé barevné kamínky. Cože to dělá? Možná ani neví, že leskne se mu v dlani štěstí. Co za krejsar je k mání? Čarovné prstínky. Vždyť už je skoro tma. Už abych zase posekal cestu, nebo tu dočista zarostu. Prstýnků plný stůl. A jak se blízkají.
Všechna děvčata tam dole ve vsi mají skleněné šňůry, jen já ne. Každá má prstýnek se svítivým kamínkem a já žádný. Mládenec je to ušatý, pihatý, oči má jak švestky. Čelo krčí, pořád mlčí, přebývá tu dočista sám. Kalouce na stráni, prstýnky k dostání, pro pěkné panenky, tolik jich mám. Haleka, jako vojenská rota. Čeho má tolik? Prstínků nebo panenek? Barevný kamínek, pouťový prstínek, mít pěknou panenku, sám jí ho dám. Tak panenek nemá mnoho. Jak to tak vypadá, asi žádnou. Kolem jen ve stráni vítr se prohání, chaloupce roubené, zpívám si sám. Pěkně zpívá, když ubere na hlase. Skoro jako já. Jako šindelie. Že on si pořádně neuvaří. Co pak má asi v hrncích? Tak, rána je suchá a zase budu fešák. Fešák, vždyť je celou zašmudla. To já bych ji vyprala líp. No, není to nejlepší. Panenka by ji vyprala líp. Za divný, krásný zpívání. Kdyby spadl do trávy, do chladivé rosy, měla bych svůj prstýnek, jaký dívky nosí. Asi se mi to jenom zdálo. Ale nechám otevříno. Kdyby se mi to zpívání přece jenom nezdálo, ať mi vejde rovnou do světnice. Abych nebyl tak sám. Košení! Uchovíte perníky! Kupujte perníčky, jsou sladké, medové. Tak co si vybereš, dej mi krysárek, taky dej krysárek. Prstínky! Kupte si prstínky! Děkuju! Děkuju! Prstínky s pěknými kamínky! Kupte si štěstíčko! Lorinka vytáhne psaníčko! Najdete v něm prstínek, co má pěkný kamínek! Červený pro lásku! Modrý pro štěstí! Zelený toužení! Žlutý je soužení. Košiky! Ale je krásně! Soužení, prejte! Vlastínek zůstane! Kupte si prstínky! Já bych si vzala taky jeden. Tu máte! Mě taky jeden! Děkuju, děkuju, děkuju! Pro moji vnučku, aby měla dárek z pouti. Možná červený. Děkuju, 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 je.
Dobré je to, Lorinko, dobré. Perníky, umíte ty perníky, lízátka. A co pak? Ty nemáš krejcárek? A co, Dolky? Dolky ráda. Dolky mám doma, než bych pro ně doběhla, utečete mi. A jak pak to, že ti žádný mládenec ještě nekoupil prstýnek? Kde pak já a mládenc? Perníky, kupujte perníky. Od rána do večera stojím u plotny a zámeckému pánu vody strojí. A jak pak to? Já jsem kuchtička Hanička. Kuchtička Hanička. Počkej, Lorinko, počkej, já sám. Tu máš, Haničko. Otevři to, psaničko. Jaký pak v něm asi bude prstýn? Červený je pro lásku. Modrý pro štěstí. Zelený toužení. Žlutý je soužení. Já bych radši nejdřív doběhla pro ty vdol. Haničko. Perníky. Kupujte perníky. Kupujte ty perníky sladonké medové. Já ti ho dám jen to. Děkuji. Ještě jedno. Takhle bych pro maminku. Tak. Je červený. Červený. Já bych vám ty vdolky taky dala jen. A třeba i makový buchty. Haničko. Perníky. Kupujte perníky. Srdce z perníku, srdce z marcipánu. Kdybych měla prstýnek. Jeden by stačil. Dočista jeden. A kamínek by mohl mít. Jako nebe, když vítr zamete oblohu. Jako sojčí peříčka. Co ty tady pořád o prstínkách? Kde pak si k ním přišla, co? Otevřela jsem maminčinu krabičku. Leží tam jeden na dně. Vždyť víš. Ty jsi celá po mamince. Snad jenže víla sedmikráska byla o vlásek útlejší a opilové zrnko lehčí. Však se lesní víly něco nazlobily, že mě vyvedla ze zasněžených hor, když jsem překročil bludný kořen. A nejvíc vyváděli, když se tvé ruky nepustila a vešla s tebou do hájenky. Iba ne, nejvíc hučeli, když mi tě položila do kolíbky. Závistivky. Lišky jedny. A co? Hora dala, hora vzala. Však jsme si vždycky poradili, viď? Jako borůvka by mohl být ten kamínek. Jako mák. Holka jedna marnivá, tak já ti jeden na jarmarce koupím, no. Když, tatínku, já bych chtěla, aby ten prstýnek byl darovaný. No vždyť. Tatínku, když od tebe by to nebylo to... Jestli pak si při těch svých nočních tanečkách nepřitančila k chalupě Kuby prstýnkáře, co? Nezhlídla se svýho pouťovým zboží? Nezakoupala ses do Kuby? Kuba. S očima jako švestky. A jako šindel. Ne. Ne. Toho neznám. Poslouchej, Rokitko, nadarmo tě nedržím celý rok v chalupě a do vsi nepustím ani na krok. Doma máš sotva zanehýtek starosti, ale mezi lidmi jiskřičku radosti ulévaj hrnkem pláče. Máte v jedné chalupě chlebíček skleněný a v druhého tkalci klučou na stavu. Tvrdý je na stejno. Bída všude sedí u oběda, polikáš běda. Kde pak tohle pro tebe? Neumíš se mezi lidmi ohánět. Ale já jsem taky po tobě, tatínku. Vítr tě odfoukne, na to štrápení. Vždyť si jak pampeliši chmíří. Ale ne.
Co pak ti doma chybí, co? Holka jedna. Vždyť já mám jen tebe. To lidské čmejření pro tebe není. Tak. No. Ne, ne. Dost už jsem se, Kubo, navandroval. A cizím prodával štěstíčka. Teď už na mě čeká moje štěstí. Tolky Petře, dalama, dalama. Aha. U zámeckého pána Hromou se na mě vzpomíná. Rovnou odsaď půjdu a pěkně se mu pokloním. Dejte mi, pane, kuchtičku Haničku za ženu. Už jsme si dali slovo. Martine, no a co já? To už mi nebudeš nosit prstinky na trh? No, přece k nám podívat, až jednou slezeš ze svých strání. Světnice bude bílá, kolíbka srdíčky malovaná. Jak se Hanka směje, tak to žádná jiná neumí. Tak pojď spát. Koukám, že už se vidíš za horama a vyrazíš jen, co slunko vytáhne pěšinu ze tmy. No, pro prstinky si už nepřijdeš, jak vidím. To, abych je šel do města prodávat sám. Mě schová Hanička toulavé boty do komory. Ale ty bys je měl navlíknout, ne? Kdo ví? Třeba si i na tebe čeká někde děvče, kterému by se líbilo mít tvůj prstýnek. Sedím tu jak křen v záhoně. Každému moje prstýnky potěšení přinesou jenom mě pár hubených krejcárků. Zahubený krejcárek, hubený chlebíček a tak to jde pořád dokola. Tak, Kubo, pojď spát. Slunce jako prstýnek na obloze stojí, snad, že nemá kamínek, skutá let se bojí. Kdyby spadlo do trávy, do chladivé rosy, měla bych svůj prstýnek, jaký dívky nosí. Martin má pravdu. Dál jsem nebyl, než v lese na houbách. Jináč jsem nic neviděl. Každou travičku tady znám. Co když je jinde zelenější? Každého ptáčka poznám po hlase. Co když jinde zpívají líp? Přece tu neskysnu, jak mlíko za pecí. Některému děvčeti bych daroval prstýnek. Kdyby byl vzhůru. A to ono si nedal, aby neměl škodu. A kdyby dál, jestli pak s kamínkem jako borůvka,
co se třpití právě nahoře a chytá nejvíc sluníčka. Co pak to asi dělá? Snad od nás nejde pryč. Pro ostudu jde do světa. Košili samou šmouhu. Je minánku. Klube se mu koleno. Teď ve světě řeknou, to žijou na horách pěkný hadrníci. Mohl říct, vyprala bych mu a záplaty doma mám. Vždyť mě ani nezná. A mám tě. Pust mě. Nepustím. Pust mě. Jistě si tolika děvčatům porozdával prstinky a prorokytku jeden nemáš. Jakože jsem Kuba, ještě jsem děvčeti prstýnek nenavlékl. Kde pak ty se tady vzala? Víly jsou prý, víš? Až v hoře za jezerou. Já jsem víla jen po mamince. Tatínek je hajn, co ho maminka neutancovala. Že ty jsi Rokitova. Povídá se, že mu víla položila do kolíbky dcerku a pak utekla. Je ty chudinko opuštěná. Já nejsem chudinka, abys věděl. Moje maminka neutekla. To víly závistivky ji odnesly. Jistě ji přenesli přes potok zapomněnku, aby k nám nenašla cestu zpátky. Ale tatínek si stejně myslí, že na nás pořád vzpomíná. A že tě, Rokitko, ještě žádný ze vsi neviděl. Když tatínek říká, že lidský soužení pro mě není. Prý jsem jak skleněná panenka. Stačí zlý pohled a rozsypu se. Co pak o soužení? Toho mezi lidmi je. Sám je na ně člověk krátký. Ale když jsou dva, tak to je ho hned míň. Ba pramálo. Tak si myslím, Rokitko, že když jsou dva, tak že je to spíš štěstí, no. Opravdu, Rokitko. Nechoď nikam. Buď tady se mnou. Modrásek. Ze všech nejmodřejší. A chytá nejvíc sluníčka. Slunce jako prstýnek na obloze stojí. Snad, že nemá kamínek, spoutálec se bojí. Vždyť je toto krásné, ztracené zpívání, co se točilo na stráni za chalupou. Má milá Rokitko, to jsi už mohla dávno přijít. Já bych ti vybral, co by si spřála. Ať nespadne do trávy, do chladivé rosy. Kuba mi dal prstýnek, jaký dívky nosí. Jak se krásně točí. Kytky pod nohou vstávají a jsou krásnější než dřív. Vždyť ona tančí jako víla. Kam jdeš s tou mošnou? Kam mě nohy ponesou? Prodávat prstýnky. A taky jsem chtěl najít štěstí. Já jsem nevěděl, že tancuje po pasekách přímo za naší strání. Ale teď musím za prací kvůli živobytí. Rokitko, půjdeš se mnou? Rokitko! Rokitko! No jo, to bylo pořád prstínkového vzdychání a jen Kuba prstínkář
vyšlápím pěšinou, co vede do údolí. Je holka pryč. Ani dolky už nevysázel. Sedmikrásko vílo. Ta holka je celá po tobě. Chytla se za ruku chasníka a je pryč. Nic ti nevyčítám, sedmikrásko. S jednou víla patříš mezi své. Jsem chlap a vždycky jsem se o sebe postaral, ale naše Rokitka je děvče s vílým srdcem. Ten prstinkář není špatný, mohla dopadnout hůř, nic proti němu nemám. Ale šli na vandr. To jsou dneska věci, co? Kupte si prstýnky s pěknými kamínky. Kupte si prstýnky z pouťového zlata. Červený kamínek. Modrý pro štěstí. Je prstýnky, babičko. Prosím. Červený pro lásku. Nic ti nekoupím, máš mi to do. Babičko. Kupte si prstýnky s pěknými kamínky. Medové perníky, čupavé prstýnky. Čerstvé, čerstvé. Čerstvé zboží, kupujte, děvčata, ochutnejte, jsou dobré, jsou dnešní. Preclíky, kupujte preclíky. Kupte si prstýnky. Tohle je potok zapomněnka. Ale přes něj nepřekročím. Rokitka se jednou vrátí a bude chtít mít tátu doma. Sedmikrásko, řekni, jak pak Kuba Jelimánek z hor ve světě pořídí a jaké bude mít pořízení takové Rokitka živobytí. Nechala jsi mi jako uplakánka. Kromě tvé podoby a lehínkého tancování o tebe věno nemá, taky koukej trochu pomoct. Když i ten ušatý, pihovatý holomek vede do světa, já ho srovnám, až se vrátím. A to ti povídám, kdybys chtěla někdy přijít. Máš u nás nachystán. Říkal jsem ti to 150krát. Klidně můžu zas. Já jsem nešiká. Vydělám jenom na suchý krajíc. Já hory si nezasloužím. Pane Kubičku,
Kdybys chodil sám, krejcárky by ti stačily i na koláč. Snad tě nemrzí, Rokytko, že jsi tady se mnou. Copak já jsem na takové živobytí zvyklý, ale často si říkám, jak pak k tomu přijdeš. Po jarmarcích se tlučem, ani si nezatančíš. A co by ne? Co by ne? Vítr pořád někam spěchá, borovice čeří, perličkami skleněný chalupa čas měří. Proč bych si nezatančila taky na jarmarku? Zatancuju, lidi přijdou blíž a jistě si vyberou i prstýnek. Co by si nevybrali, když jsou tak krásné? Jak ty stromy dnes divně šumí, viď, Rokytko? Jízera. Jakoby nesli vzkázání z našich hor. Kubo, podívej, jak prstinky září. Jako očarované. Myslíš, že jim to zůstane? Medové perníčky, křupavé praclíčky, koláčky smáte, koláčky smáte, s pěknými kamínky. Prosím, děkuji. Červený pro lásku, modrý je pro štěstí, zelený toužení, žlutý soužení. Větřík tam u nás ve stráni se neotáčí pěkněji, roky. Podívejte, jak je krásná. Prstýnky. To pouť ještě neviděla. Prstýnky, prosím. Děkuji, děkuji. Prstýnky. Komu se tancování líbí, ať nám přidá na kus toho živobytí. Děkujeme. Moc se rád. Děkuji, děkuji, děkuji. Děkuji. Přistupte blíže. Zde tančí pravá, nefalšovaná lesní víla. Ale tatínek je myslivec. Tráva jí pod nohou nelehá a kytky nevadnou. Kromě toho tu máme prstýnky po grejcaru. A kdo koupí prstýnek z lásky, rád přidá i srdce. Srdce z perníku. Mařence i kačence, paní mámě, velký dámě i panence nevěstě. Pojďte, pojďte, kupujte, děvčata, kupujte, vybírejte. Kdy pak bude naše svatba, Rokytko? Naše svatba. Čína. Moje a tvoje. Až prodáme poslední prstýnek, Kubičku. Až bude jen ten, co z mě nabídla. To je Kuba. Kubo. Martine. Kubo. Buď zdrav. To je moje Rokytka. Dobrý den. A kde pak je tvoje nevěsta? Kuchtička Hanička. Šel jsem za Hromou sem. O Haničku žádám a on se rozkřikl tu, že ze služby nevyváží. No jak to? No, kdo pak by mu na zámku hory strojil? Že už si o ní řekl jeho věrný služebník Lokaj Leopold a tomu, že dal slovo. I můj prstýnek ji vzal, aby na mě zapomněl. A zapomněl. To se ví, že ne. Drží ale pod zámkem, aby jim neutekla. Říkala mi to švadlenka, co vyšije šaty. Zítra je svatba. To bych šel a rovnou skočil do potoka. Co bys tam dělal, nejsi žába? Zítra se hezky obleč do svatebního. A tady máte od nás k veselce dárek. Hezká si, Rokytko, jako bys neměla lidskou duši. Proč se mi posmíváš? Ten menší je pro Hanku a ten větší pro tebe. Musí ho dostat stůj co stůj. Až je povedou a tím otočí kolem prstu a zašeptá: prstínku spěchej za prstínkem, k milému dones mě honem. Prstínku spěchej za prstínkem, k milému dones mě honem.
Ale k čemu to bude? Nestarej se. Jestli tě má Hanka doopravdy ráda, prstýnek ti k ní pomůže. Jak pak jí ho dám? Třeba u švadlence, co s ní o Haničce vedeš řeči. A pak se seber a pospíchej, kam tě oči povedou. Jenom by to bylo co nejdál od Hromousova zámku. A to ti říkám. I ty svůj prstýnek dobře opatruj, ať ti cestou nesklouzne. Nebo svou kuchtičku Haničku už nikdy neuvidíš. Ale vždyť to jsou pouťové plíšky a skleněné kamínky. Sám jsem je prodával. Žádná kouzla se s nimi nedělá. A co když Hanka prstýnek neoblíkne? Co když ji ho sundají? Má-li tě ráda, jak říkáš, tak nesundají. Rokytko, ale pro blázny ti Martin s kuchtičkou Haničkou nejsou, byť? Opravdu byly ty prstýnky očarované. Počkáme si na zítřejší svatbu, Kubičku? Takový dospělej, 40 roků nejmín. A to nevíš, že před svatbou se svatební koláčky nejídají? Co bych si nedal, když mám na ně chuť? Tak běž. To je, jako bys chtěl v nepostaveném domě kam naroztopit, Milánku. Ze stromu, co nevykvetl jabka česat a chleba z těsta, co v díži stojí jíst. Ještě tu nevěstu nemáš začepenou. Ještě svatba nebyla. Mlč, babo! Nevěsta je v sedníci. Potokny sedí muzikantů, že by se mezi nimi zrnko hrachu neprochulilo. Nikudy, kuchtička, Hanička neuteče. Muzikanti tam sedět můžou. A bytelná petlice, ať hlídá dveře. Ale nevěsta má na ruce prstýnek z pouti, který ani za nic nesundá. Ptám se jí, proč pak je-li tak vzácný. A ona mi na to, vzácný je tetičko, z nebe mi spadl. A bez něho se vdávat nepůjdu. Jak pak jí ráno kroužek navlíkneš? Až se blízkne prsten ze zlata, sama ten krejcerový zahodí. Podívej, pán mě daroval za věrné služby. No, já jenom tak. A nejez pořád ty koláče. A zrovna si dám. Celou místu. Svatba je má. Nevěsta je má. A koláče taky. Lidi, lidičky už jdou, už jí vedou. Holka je dojetím celá bledá. Ale sluší to. Je krásná. Jení to. Pojď blíž, Rokyčku. Teď musí kolem nás. Jak je ten Leopold domyšlivý, no. Nevěsta ani nezvedá oči. Je krásná, že jí to sluší. Ty hezký šaty.
Kam se to, Leopolde, tvá nevěsta dívá? Na tebe nepohlédla ani jednou. Ještě se vynadívá dost a dost. Nevyhlíží snad toho drzého tuláka, co si mi o ní troufl říct? Ani se sem neodvážel, zácný pane. Nebylo by mu hý a hej, kdyby viděl, jak si tu kytičku, hezonkou kuchtičku přesadím do své zahrádky. Má náš prstýnek, Rokytko. Ve slunci se blízká. Ve slunci se blízká to, že se mu stýská. Prstýnku spěchej za prstýnkem, zamilím do nesmělne. Kde je nevěsta? Chyť se jí! Kde je ta nevěsta? Handle a rozinky vyduboval, všecko bych chtěl mít. Nejídají se svatební kolášky před veselkou. To na tam ty se dívala, tady na toho vandráka, tu bílou krasavici! Sedržte je! Chytejte je! Hodo! Haničko! Martine! Haničko! Zázrakuji! Prstýnek spěchal za prstýnkem, protože prstýnky z lásky přece k sobě patří. Haničko, tobě tohle sluší. A víš co? Když už jsi ve svatebním, tak si rovnou vystrojíme veselku. Ještě tamhle je drobeček. Tam. Tak. No. A nemrač se. Ha. Všichni se mi smějou, vzácný pane. Tak se mi zdá, že ta čarodějka a ten otrhanec, co přišli na náměstí, mi zavařili. Darmo se po nich má nevěsta neotáčela. Co je pryč, je pryč. Ty víš, že jsem pro tebe za tvé věrné služby udělal, co jsem udělat mohl. Ale vítr v poli nechytíš. Já vím, že nevděčnici nedohoním, ale co kdybyste mi náhradou dopomohl k té bledulce? Říká se o ní, že je to pravá víla. Celý Hromovsov se chodí dívat, jak tančí. Pravá víla? V kuchyni by asi moc práce nezastala. Mlč! Já bych byl ještě věrnější služebník, pane. Zapomeň, že si ten drzý nápad vůbec vyslovil. Ani nevím, že jsem kdy něco povídal. Poruč zapřehat koně? Pojedeme do města. Pšt. Do bohatého zámku. Jako vzácný pták do zlaté klece. Patří ta víla. Všichni my ji budou závidět. To bylo hezké. Teď vám povím, jak pak je to u nás na horách. Vítr pořád někam spěchá, borovice čeří. Perličkami skleněnými v chalupách čas měří. Tam na horách na zelených štěstí skromně bydlí. Zaťukáš-li na okénko, nabídnou ti židli. Sasanky už rozkvétají u stříbrné řeky. Komu se vážení tancování a zpívání líbilo, tak ať nám přidá na kus toho živobytí. Děkuji, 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 děkujeme. Děkujeme, děkuji. My se tam vrátíme, Rokytko. Půjdeš se mnou do chalupky, snad nám ji vítr ještě neočesal. Na každý prstýnek, který udělám, dýchneš, že se blízkne jako vykoupaný v rose. Děcek budeme mít. Na pec je poskládáme, ale je veliká, Rokytko. Všechno mě odtud vyhání, Kubičku. Nejradši bych se obrátila a šla, ani se neohlédla. Ale ještě prodáme pár prstinků, co jsou na dně mošny. Kubičku, no.
Takovou pouť, jako je tady, bychom už se s tou nepotkali. Kdo si pospíší, tomu se poštěstí koupit si poslední prstýnky pro štěstí. Prosím, děkuji. Ano. Jede sem zámecký kočár. Kočár, zámecký kočár. Leopolde, Leopolde. Ano, pane. To je ona bílá víla, zavolej mi. Pojď blíž, bílá krasavice. Nechoď, Rokytko. Jen pojď. A ty, mládenče, do ní nevandruj. Co pak byste jí rádi? Rád bych, aby mým hostům na zámku zatancovala. Dám jí drahocenný dárek a do večera jí máš spát. Ta má ale štěstí, pojede do zámku. Tak vaši hosté ráče jí sem. Na pouti je veselo, ráda jim tu na návsi zatancuju. Ale milost, pán má na zahradě trávu jako samet. Tady je to zválené. Od komediantů po dupané. Kubíčku! A je! Rokytko! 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 Tak si sedni. No! Tak si vezmi. Hej! Puste mě! Marně, kluči štrhané! Rokytku vílu už neuvidíš. Budeš jít v zámku tancovat pro pány a jíst mlsoty. Pustej! Nechci tu tancovat pro pány. A z vašich talířů by mi nechutnal. Puste mě ven. Jen si tu kaši pěkně pofoukej, než mi dáš sníst, vílo. Připravila jsi mě o kuchtičku, za to si teď nechám tebe. Jsi krásná, je tě škoda pro poutě. Zavřete všechny brány. Zavřete všechny brány. Nikoho nepouštějte ven. Nikoho nepouštějte ven. Nikoho sem. Nikoho sem. Zvykne si na zlatou klec, holubička. Zalíbím se jí i já. Leopolde? Prstýnek se blízká, to, že se mu stýská. Kolem ním otočím, povětřím se zatočím. Prstýnku, spěchej za prstýnkem. K milému dones mě honem. Kamínek vypadl. Prstýnek se po prstě smeká a ke Kubičkovi mě nenese. Kde pak zůstal modrý kamínek? Tak, a jak pak to bude s tancováním? Neumím tančit, kde mě nic netěší. Tohle tě, vílečko, rozveselí. Podívej se. Víš, tak, náhrdelník ze safíru, opasek plný perel, no, a zde prsten s drahým kamenem. Kněžna nemá nic nádhernějšího. Jsem jenom víla, pane, neunesu lidskou nádheru. Zlaté šperky mě tíží. Tak. A co tedy chceš? Jestli mě chcete potěšit, přineste mi prstýnek z pouti. Prstýnek z pouti? Ano. Prstýnek z obyčejného plíšku se sklem místo drahokamu? A nemusíte jít daleko. Slyšíte? Kuba prstýnkářích má. Slyšíte? Pořád ještě tluče na bránu. Prosím vás, ať mi jeden pošle. A potom zatancuješ? Ano. Nevěřte té čarodějce ani slovo, pane. Kdo ví, jaké jsou v těch jejich prstýnkách čáry? Kuchtička Hanička taky jeden měla a za nic ho z ruky nesundala. Nejsi tak hloupý, jak vypadáš. V zámku, ať nevidím ani jeden pouťový prstýnek. Ani jeden pouťový prstýnek. Všechny služky je hodí do studny.
Služky je hodí na studni. A toho prstýnkáře žeňte psi. Prstýnkáře žeňte psi. Ne. Ten běží. Podívej, Lilo, jak ten tvůj prstýnkář uhání. Má takový spěch, že ani slečince nezamával. Jste zlý. Takhle vám štěstí nevykvete. A jak vykvete? I kdybych vám to, pane, pověděla, nerozuměl byste. Uhodnu to sám. Udělám všechno, co budeš chtít, co máš ráda. Trávu, co roste, a kytky v ní. A co ještě? Zelený háj nad hlavou. Leopolde? Co poroučíte, pane? Do rána bude v koutě zahrady háj. Břízky tam nasadíš, nějaký habr a kolem vysokou mříž pozlacenou, aby ptáček neuletěl. A ten kroužek bez kamínku, a ti komorná sundá, že? Zámecká víla k rejcerové zdobení nepotřebuje. Slunce jako prstýnek na obloze stojí, snad že nemá kamínek, skutá let se bojí. Kdyby spadlo do trávy, zvedla bych je k sobě. Ty můj milý Kubíčku, dostala se k tobě. Zpíval pořád stejnou. A nezatančí a nezatančí. Ale zatančí. Jednou zaspívá i zatančí. Po celém kraji se o tom povídá. A všechno je moje vina, Martine. Kdyby ti pro mě nedali ten začarovaný prstýnek, nic by se jim nestalo. Pomohli nám, Martine. Pomůžeme zase my jim. Rád bych, Aničku. Ale jak? Ale Martine. Slyšel vás. Mříž kolem Rokyčina hájku hlídá prý stráž. A ta nemá slitování. Ale Martine. A i kdybychom stráž uprosili, jsou tam psi. Víš co? Ty zůstaneš doma. Nejvyšší čas, abys nasekal dříví na zimu. Ale Aničku. O mě se neboj. Po tobě by psi skočili, ale mě znají. Často jsem jim nosila zbytky z kuchyně. A strážní uhromou se bývali hladoví jako ti psi. Chodili tajně do kuchyně a chválou na moje buchty nešetřili. Napeču jich plný uzlík. Aničko. Ale já bych přece radši s tebou. Neboj se. Hlavní bráně se vyhnu a k zahradám půjdu pěšinkou v louce. Hej! Kdo tam? To jsem já. Co pak už si na mě nepamatuješ? Je, Hánko, jak pak bych se nepamatoval? Dobré časy s tebou odešly, hubené nastaly. Ale tady být nemůžeš. Sám Romous zakázal. Chudinka, sem tam si zaspívá, ale řeknu ti, radši bych takhle smutnou písničku ani neslyšel. Podívej, co jsem ti přinesla. Je,
Je buchty. Tu máš nás. S mákem, s povidly a s jabkama. Kolikrát já si na tebe vzpomenu a vždycky mi vůně buchet táhne kolem nosu. Ty jsou. A co, že ses vrátila? Ani jsem ti nestačila dát svatební vejslužku. Vzala jsi to na kvap, holka. Ale řeknu ti, tenhle konec ženění Leopoldovi všichni přáli. Ale teď s pravdou ven. Co pak tě přivedlo? Nic dobrého tě tu přece nečeká. Ze svatby jsem pospíchala, ani jsem si nestačila svázat uzlíček. Zbyla mi tam v komůrce výbava. Výbava? Ty jako abych ti pro ní došel. Moc tě prosím, víš, že já do zámku nemůžu. Hromou zby ti dal. Víš co, jako ty mě náš pán, jak tě živo neuctil. Hlídej chvilku za mě, hned se vrátím. Říši, nepouštěj ani nohu. Kdyby někdo přišel, tak zavolej. Neboj se. Rokitko. Rokitko. Hanko. Rokitko. Haničko. Kde ses tady vzala? A kde je stráž? Teď není čas na vyptávání. Radši mi řekni, jak ti můžu pomoct. Nepotřebuju nic než Kubův prstýnek. Prstýnek? Ano. Ale ten já přece mám. Sama si mi ho dávala. Pomohl mně, pomůže i tobě. Mám ho. Mám. Děkuju ti, Hanko. Mám Kubův prstýnek z pouťového zlata. Co pak tam děláš? Alo, od té mříže. Alo! A ti tobě přinese štěstí, Rokitko. Kdyby se to někdo dozvěděl. Jenom se nezlob. Dal jsem té bledulce makovou buchtu. Podívej, jaký zčervenali tváříčky. Dobře, dobře. Tady máš uzlík, kadi. Není to pro tebe zdrávo. Děkuju ti pěkně. Ani nevíš, jak se mi ulevilo. Těch pár klucků, ty tě vytrhnu. Tak už s Bohem. S Bohem. Už, už. Sluníčko se na nebi tolik pěkně směje, už mám Kubův prstýnek, do dlaně mě řeje. Vidím, že jsi veselá, Vílo. Pořádám slavnost, hostuje plný dům. Všichni se přišli podívat na jedinou pravou lesní vílu, kterou kdy který pán měl. Jestli dnes, Rokitko, nezatančíš, do konce života si můžeš o kytkách na louce nechat jen zdát. V sklepení černé věže je místa dost a neroste tam ani lišejník. Je krásná. Teď už ti nic od tancování nepomůže, kdybys na kolenou prosila. A nyní vám zatančí má jediná pravá lesní víla. Ani nekleknu, ani nepoprosím. A tancovat budu od rána do noci. Prstýnku, spěchej za prstýnkem. K milému dones mě ho ne. Je pryč! Je pryč! Zmizela! Byla pravá! Zmizela! Tady, byla. Tady se zatočila! Ani kvítek se nepohnul! Hledejte ji! Přiveďte mi ji zpátky! Musím ji mít! Musím mít svou jedinou pravou lesní vílu! Slyšíte? Přiveďte ji zpátky! Musím ji mít! Rokitko. Co já se kolem zámku nachodil, ale pořád hlídali ve dne v noci, co jsem se prstýnkem naotáčel a přivolával tě k sobě.
Nechtěl mě poslechnout. To proto, Kubíčku, že z mého prstínku se kamínek vykutálel. Už jsem myslela, že tě nikdy neuvidím. Ale vidíš? Vidíš, jak se třpití? Hančin prstýnek mě k tobě dovedl. Už nikdy tě neopustím, Rokitko. A budu tě dobře opatrovat. Pojď. Půjdeme domů. Slunce jako prstýnek na obloze stojí. Čarovný je prstýnek. Mám-li lásku tvojí. Poslední korálek jsem navlékla na pevnou nitku a s ním i poslední slovíčko, už je jich plná šňůrka. A teď se tážu, co se mi na dlani třpití. Pohádka, na louce v ní roste kvítí, prstínky se svítí a kolem Kubovy chalupy ve strání se kupa dětí prohání. A když se podíváš mamince do skříňky, určitě tam ještě najdeš nějaký skleněný prstýnek. Uvidíš, jak jsou pěkné. Každý má kamínek jako kapku barevné rosy. Třeba takový. Třeba. Našla jsem si prstýnek, do daně mě hřeje. Borůvkový kamínek se na mě hezky směje.